knihy, co pro mě znamenají. No, já jsem od své maturity, to už je strašně dávno, chtěl být spisovatel. Ano, tak jsem knihy četl, abych zjistil, co už bylo napsáno a že bych tomu něco přidal. A podařilo se mi to až na stará kolena, ale opravdu až na stará. Ta moje třetí knížka se jmenuje Postrně štibos a je o mém dětství, o době, kdy jsem chodil do druhé a třetí třídy. A to byla pro mě dost taková přelomová doba. My jsme se museli vystěhovat z Prahy na venkov. A ta knížka je vlastně o tom, jak se ten kluk, teda já, učí být statečným a odolným venkovským klukem. Proto se to jmenuje Postrně štibos, protože to mě právě ti venkovští kluci naučili. Nejlepší filmy se zrodily, když byly inspirovány osobní zkušeností životem. Takhle se zrodilo třeba film Na samotě u lesa, protože jsme scháněli chalupu. Takhle vzniklo Marečku, podejte mi pero, protože Ladislav Smoljak i já jsme byli kantoři a dokonce jsme i učili starší lidi, než jsme byli sami. Budeme si číst, budeme si povídat.